Vážení diváci a posluchači, krásný den. Posloucháte podcast Colorful Events z dílny Ostrava Convention Bureau, jejíž hlavním úkolem je propagace kraje jako místa pro pořádání obchodních akcí a propojování subjektů, které se na organizaci podílí. Mé jméno je Anička a budu vás všemi letošními epizodami provázet. Kongresová turistika na Severní Moravě a ve Slezsku se rozvíjí a vy buďte s námi v obraze. Právě jste si pustili 3. díl podcastu Colorful Events, ve kterém si budu povídat s moc milými pány, a sice s Martinem Čtvrtníčkem z agentury Outdoor and Colors. Ahoj Martine. Ahoj, dobrý den. A s panem Romanem Štolfou ze zapsaného spolku Vodáci Odry a Olše. Je to tak? Je to tak. Dobrý den, zdravím vás. Tak, jak už jste si určitě všimli, tak oba pánové mají něco společného s aktivitou, konkrétně s aktivitou nejenom v Moravskoslezském kraji, ale obzvlášť. A v tomto díle Zážitky na míru v Moravskoslezském kraji se budeme bavit o outdooru, indooru, o tom, co všechno se tady u nás dá dělat a jak můžete třeba uspořádat úplně úžasný firemní večírek anebo team building. Já bych začala prvním dotazem na vás, Romane. Ano. A řekněme, že byste přiblížil divákům, co vůbec Vodáci Odry a Olše můžou nabídnout za team buildingové aktivity pro firmy. Mně to tak jako připadá, že to jsou prostě něco jako lesy ČR a oni se tam starají o ty stromečky a hotovo. Pravdou je, že i úklidové akce děláme taky, ale to asi v rámci team buildingu, i když, možná by se dalo taky zasadit nějaký stromeček, ale především máme lodě, máme různé typy lodí a ten zájemce přijde, ať už je to firma, nebo je to škola, nebo je to kdokoliv jiný, tak pak ladíme vlastně, které typy lodí by pro ně byly nejlepší, taky v návaznosti, jaké je období, jestli je jaro, leto, podzim nebo zima, protože celoročně vlastně to děláme, že? Jaké typy lodí? To znamená, že se budeme bavit o tom, že se někdo bude na něčem plavit na vodě. Ano, samozřejmě, ale dřív, než jde na tu vodu, tak máme samozřejmě takovou přípravnou část, že si řekneme základní názvosloví. Co je vlastně pádlo, jaký je rozdíl mezi pádlem a veslem třeba, na jaké lodi poplují, aby neříkali něco, co by nebyla pravda potom doma, že když se budou chlubit. Tak a díky tomu, že jsme například máme zázemí například v Ostravě, tak tady máme konkrétně takovou tady je soutok hned několika řek, že? Tak hned první den vlastně můžou jezdit na 2 řekách a to je taky taková zajímavost. Pojďme od začátku, když se ta akce nebo ta aktivita u vás připravuje. Dejme tomu, že jsem firemní asistentka ředitele a mám na starosti udělat nějaký outdoorový team building pro své kolegy. Jdu za váma a vy mi řeknete, kolik je maximální počet lidí, na čem se budeme plavit, nebo jak to vůbec funguje, jak jako začít, když chci nějaký jako vodácký zážitek. Tak jako dřív než člověk by měl jít na vysokou školu, musí absolvovat střední, základní, případně školku, tak se musí naučit číst a psát, že? Takže vlastně ptáme se nejdřív, jak jsou zdatní ti lidé, kteří, jestli už nějaká akce proběhla předtím, jestli už někde byli na klidné hladině a teprve pak můžeme jít na řeku. Například na Vrbickém jezeře nebo i tady na řece Ostravici, ale v momentě, tam hrozí v momentě, když bude vysoký stav vody, tak se to buď přesune na jiné místo, prostě mít více alternativ jako pro ten program. A teď mám kolegyně, které v životě neseděly na žádné lodi. Ano. Můžou taky na vodu? Samozřejmě máme zkušené instruktory, některé už i s akreditací ministerstva školství, kteří to zajišťují a potřebujeme vědět především vlastně věk těch lidí a také, protože neděláme jenom pro firmy, kde mají úplně zdravé lidi, ale děláme třeba i pro firmy, kde mají dospělé děti, jak řeknu. Takže tam potom musíme počítat s tím, že ke každému dospělému dítěti je i asistent. Jo? Takže tím pádem vlastně se navyšuje počet vest, počet pádel, počet všeho. Takže... Kolik maximálně jste schopni v jedné nějaké jako skupině mít lidí obsloužit nebo odvést, nebo prostě jim udělat ten zážitek vodácký? Bavíme se třeba o 60 lidech. Jo, o 60 lidech to ano.
protože máme k dispozici, jak jsem řekl, různé typy lodí, takže oni vítají, že si můžou vyzkoušet, když se jedná o program, který je u loděnice, tady konkrétně třeba v Ostravě, tak to je tak, že vlastně nejdřív ten program je u loděnice a pak se teprve něco splouvá na jakože obtížnější část. A teď nás pojďte nachytřit. Jaké jsou typy lodí, jak se jmenujou, co bychom měli vědět, aspoň nějaké základní názvy? Dobře, hodně lidí si plete kajak a kánoi. Jo, v kánoi si můžete i kleknout, i sednout. Kánoi měla Pocahontas? Kajaky měli Eskimáci. Tam v kajaku si jenom sednete. Vždycky si sednete jenom a používá se tam dvojlisté pádlo. Jo, takže takové ty eskimácké obraty se dělají především na kajacích. Jo? Okay. No, máme v tom i vlastně v Karviné působil trenér, který vyhrál mistrovství republiky v eskimáckých obratech. Že to je takové to, kdy se otočí pod vodu a pak se zase otočí zpátky? Ano, většina z účastníků samozřejmě umí poloviční eskimácký obrat, že jdem dolů. Já bych nechtěla ani takový, teda se přiznám, já jsem úplně vodní strašpitel. Máme březen a pomaličku začíná ta letní sezona. Kde všude se můžou ty skupinky nalodit? Nebo máte více stanovišť, nebo je to vždycky na jednom místě tady, třeba v Ostravě? Ne, těch zázemí máme samozřejmě více. Náš spolek se jmenuje Vodáci Odry a Olše, takže už z toho vyplývá vlastně, že kde se soustředíme, takže na Ostravici, že? No. Takže máme zázemí nejenom na Ostravici, ale právě na Odře a na Olši. A další spolupracující organizace, jo? Že od Karviné přes Dolní Lutyni až po samozřejmě Bohumín, kde máme více těch základen taky, jo? Zase pro klidnou vodu, pro větší hladinu a tak dále, prostě různá místa. A tím, že zajištíme třeba pro město Bohumín půjčování na Vrbickém jezeře, kde máme šlapadla, pramice, paddleboardy, tak to zase se rozšiřují možnosti. Vy předtím, než vezmete skupinku na vodu, tak zjišťujete teda, v jakém jsou fyzickém stavu, řekněme. Jestli už někdy byli na vodě nebo nebyli. Ano, ale není to tak, že bych fyzicky jezdil do té firmy a prohlížel si je a to neděláme, ale prostě stačí ten rozhovor s tou kontaktní osobou, která řekne, bude tam tolik a tolik dospělých, bude tam tolik a tolik dětí, předpokládaný čas vlastně, kolik tomu chceme věnovat vlastně času, takže společně doladíme, kolik bude čas na přípravu, kolik času spolkne vlastně ta vlastní akce a kolik času ten úklid samozřejmě taky s tím. Jasně. Takže podle toho, co se dozvíte od kontaktní osoby, potom i vybíráte třeba to stanoviště, kde se sejdete, podle třeba, nevím, hloubky vody nebo nějakých parametrů. Podle představy vlastně toho klienta. Super. Já mám na vás ještě spoustu dalších otázek, ale přesunula bych se teď zase chviličku k Martinovi, ať si odpočinete. Martine, Outdoor and Colors, to nám tak krásně tady hraje do názvu našeho podcastu, dělá nejenom teambuildingové, ale nejrůznější aktivity. Prosím tě, řekni divákům, posluchačům nějak aspoň zhruba celé to portfolio. Máme omezený čas. Respektive celé to portfolio je založeno na tom, že ty programy jsou na týmovou spolupráci, komunikaci, skupinovou dynamiku. Nenabízíme programy, které by zabavily pouze jednotlivce. Vždycky je to nějaká parta, většinou firemní. A to portfolio je od pohybových, kreativních, konstrukčních aktivit, které zasáhnou tu danou skupinu. A můžou to být hry bez hranic, když budu mluvit konkrétně, stavění takových závodních monopostů, formulí. Máme charitativní teambuildingy, máme drobnější nějaký konstrukční úkoly, máme velké malování týmového obrazu. Je toho fakt hodně, je to jako plný katalog tady těch programů, abychom zasáhli co největší publikum a chutě těch lidí. To znamená, že jste schopni vyhovět jak malé skupince, tak velké skupině lidí. Dá se říct, museli jsme se adaptovat na malé i velké skupiny, to znamená od 10 po 1000 lidí. Ty máš jeden takový speciální program. Já už se teď usmívám, protože my jsme s Martinem už v několika jiných podcastech, jiných druzích podcastů o něm mluvili a mému srdci je velmi blízký a myslím si, že nemluvím jenom za sebe, ale i za Ostrava Convention. A řekni mi, Martine, co to je za program? Já si vím přesně, co myslíš, protože mému srdci je to taky velice blízké.
a jsou to kola pro děti, což je ten charitativní team building, kdy účastníci sestavují v týmech dětská jízdní kola, které potom putují konkrétním dětem do konkrétního dětského domova, který předem vybíráme. A nevím, jestli tady chci sdělit tu pointu, ať to odkryjeme celý. Ne. Na konci je něco, co je speciální. Na konci je prostě výbuch emocí a to většinou bývá utájeno těm účastníkům, pokud se to podaří. Takže tady ten projekt je velice silný emočně a zároveň to plní ty moje podmínky té týmové spolupráce a vůbec toho, aby si to ti účastníci užili a zanechalo to v nich nějaký jako šrám na duši. Je nějaký minimální počet lidí, kteří můžou využít právě tento program Kola pro děti? Minimální počet asi není, respektive je to otázka peněz, jestli si ve 2 lidech budou ochotní prostě zaplatit tady tuhle službu, tak za nás to není žádný problém. A funguje to tedy tak, že já jsem ředitelka nějaké organizace, poptám tebe, abys mi udělal tuhle aktivitu jako team building pro své zaměstnance. A co se stane dál? No, nejdůležitější, co potřebujeme vědět, tak je počet kol, který chcete složit, do kterých chcete investovat peníze. Může jich být od 1 do 10, 15, 20, 30, 50. Fakt je to otázka toho budžetu. Budu vědět, kolik chcete postavit kol, oslovím dětský domov, který většinou vybíráme podle lokality, kde ten team building realizujeme. Ty děti to mají potom blízko. Vyberu ten dětský domov, zeptám se, kolik dětí tam jsou schopni, jako kolik dětí potřebují to kolo. A podle toho nakupujeme ty dětský kola a všechno to v podstatě pro toho klienta připravíme, zorganizujeme. Takže ten účastník přijde, dostane zadání a může se bavit. Celé je to v naší režii. Vy je rozdělíte na nějaké týmy, každý tým dostane k postavení 1 kolo. Přesně tak. A oni spolupracují nějakým způsobem v té svojí skupince a až jsou z kola vyskládána, tak prostě třeba píšou nějaký zajímavý dopis i pro to dítě, kterému to kolo jde. Oni vědí totiž předem, pro koho to kolo staví, je to tak? Je to tak. Je tam cedulka se jménem a věkem toho dítěte. Ať to kolo můžou nějakým způsobem personalizovat, máme dekorační materiály. To znamená, nafouknou balónky, dají na to nějaké pentle a z 99% tomu dítěti píšou i nějaký osobní vzkaz. Takže je tam mimo tu konstrukční část, kterou většinou zastávají muži, je tam i tady ta dekorační část, kterou zase zastávají ženy. A takhle se to celý prolne, je to celý ten proces je zhruba na 1,5 hodiny. Je to úplně geniální. Wow. A ty máš k tomu potom i velký dokument, že jo? Natáčeli jsme dokument o celé přípravě toho vlastně večera před tou akcí až vlastně po ten závěr toho druhého dne. Takže kdo by chtěl, tak může shlédnout i dokument, kde je to teda úplně dopodrobna. Ale když se od té, nechci říct charitativní, ale tady od té mé velmi blízké aktivity přesuneme k jiným, které máš, tak máš třeba kurzy přežití, anebo jiný team building, který by si ještě vypíchnul pro firemní klientelu. Můžeš si vybrat, o čem chceš mluvit, jestli o kurzech přežití nebo o něčem jiném. Kurzy přežití jsou určitě taky super, doporučuji, nicméně já jako další oblíbenou aktivitu, kterou pořádáme, tak máme Hry bez hranic, kde jsou soutěže, které běží paralelně. Jo? Není to o tom, že ty účastníky rozmístíme po nějakém areálu a v podstatě 3 hodiny o sobě ti účastníci navzájem neví, nebo ty týmy. Takhle máme prostě 10 týmů vedle sebe, tomu jsou paralelní herní dráhy, takže tam probíhá neustálá interakce mezi těmi týmy. Nastává tam přirozená soutěživost a rivalita a má to neuvěřitelnou dynamiku, ta aktivita. Takže za mě tady tohle zase myslím, že nejvíc, co jsme dělali, 150 lidí tady tuhle aktivitu. Já se zeptám ještě na lokality v kraji a to mi klidně můžete tak nějak se jako vzájemně doplňovat, pánové. Když byste měli vypíchnout ty nejčastější místa, na kterých ten event vlastně začíná, protože asi na vodě někde začnete a úplně jinde skončíte, jestli je to tak. Takže kde se nejvíce jako pohybujete, v jakých místech v kraji? Tak co se týká vodáckých programů, tak díky tomu, že město Bohumín a další partneři vlastně vybudovali schůdky na některých místech, v Ostravě, že jsou také vybudované schůdky, nástupní místa, takže nejčastější úseky na Ostravici, Odře a Olši jsou tady z Ostravy, z centra Ostravy za Soutok s Odrou a
Dál potom máme do Koblova. A odtud potom dál Kantošovic Klavce, kde jsou právě schůdky, informační cedule a tak dále. Pak dále do Starého Bohumína. Ze Starého Bohumína jednoznačně nejkrásnější úsek, prostě tady jsou hraniční meandry Odry, i přes záplavy a tak dále, tak tam je na co se koukat. Jo? Takže tohle, co se týká řeky Olše, tak ano, sjíždíme za příznivého stavu i z Karviné, ale kde mám si i svůj rodný oddíl jako a tak dále, tak jenom tak na okraj. Pozdravujeme rodný oddíl. Ale nejčastěji se sjíždí ani ne tak úsek Karviná-Dětmarovice nebo Dětmarovice do Dolní Lutyně. Tam záleží na zdatnosti těch účastníků a tak dále, tam už jsou nějaké ty jezy a tak dále, překážky, ale úplně bez jezů je úsek z Dolní Lutyně do Zabelkova, že se končí v Polsku potom. No. Takže tohle jsou nejčastěji a samozřejmě řeka Opava, ale to už máme z naší strany trošku z ruky, jako že tam musíme dojíždět. Takže vlastně Ostrava Bohumín, Karviná, Lutyně a tam ten směr. Do toho Zabelkova. Jo, směrem do Polska. Super. Martine, co ty tady v kraji? Beskydy? No u nás je to tak, že teda většinou tam, kde začneme, tam taky skončíme. Když se zadaří, tak všichni. Tak všichni občas někoho ztratíme, ale to je i cílem lehce. Většinou to jsou rezorty, které jsou v horách, no, takže Beskydy, Jeseníky. Málo kdy se to děje v městských hotelích. Z největší části to prostě realizujeme v přírodě. Takže prostě kamkoliv, kde jsou hory. Jo, lesy, louka, příroda. Jasně, aby to byl outdoor. Aby to byl outdoor. Jo, ano. Já bych ještě doplnil, já jsem mluvil o řekách, ale samozřejmě, jak jsem zaslechl rybníky a tak samozřejmě Vrbické jezero, že a Žermanická a tak dále, prostě to jsou klidné vodní plochy, tam se začíná, jo, na klidné vodní ploše. Jo, tak to by bylo přesně pro mě. A teprve pak se jde na tekoucí vodu, jo, více či méně podle zdatnosti. A teď se zeptám ještě otázku, která mě teď vyvstala. Když mám teda tým, můžu jít na vícekrát s tím, že začneme třeba na klidné Žermanické přehradě, půjdeme po druhé, po třetí, kde se to lépe naučíme a pak už třeba jdeme sjíždět? Ano. Dá se to i na více dní vlastně takhle udělat s tím, že každý den tomu přidáváme něco dalšího, něco navíc. Byla tady zmíněna vlastně soutěživost, lidi jsou soutěživí, takže díky tomu, že tady máme v Ostravě oddíl vodního slalomu, tsunami, takže jsou stabilně pod Sikorovým mostem vlastně ty branky, že kolem kterých to, takže si to lidi rádi vyzkouší, jak to jak se to dělá na olympiádě. Jak se to dělá na olympiádě. Takže to, že tam fungují, zmiňoval jste nějaké obavy, prostě někdo že má, nebo takhle, děláme akce pro školky, přímo tady v Ostravě funguje kajakářská školička například, jo, takže to jsou děti třeba 6, 7, 8 leté, které se pak přestávají bát. No. Wow, to je super úplně. Teď mám otázku zase opět na vás oba. A sice, když se dělá takovýhle event, nazvěme to globálně, tak určitě to je i o spolupráci různých dodavatelů, že to není jenom přijdete na místo a hotovo, ale třeba je tam přizvat i nějaké další subjekty. Jak tohle funguje? Myslíte, že to tady u nás funguje skvěle? Je ještě něco, co by se dalo třeba vylepšit? Nebo i vy sami tuhle spolupráci třeba nějak rozvíjíte? Jak to máte? Určitě to k tomu patří. Spolupracujeme, nebo respektive ti naši dodavateli jsou většinou hotely, který nám dodávají to ubytování, jídlo a prostory okolo toho. A dále do toho spadají DJové, moderátoři, nějaké externí agentury s dalším programem. Ty dodavatele využíváme poměrně běžně a často. A já teda za sebe, když mluvím, tak máme jenom jako dobré zkušenosti. Nemám jako, že bych tam měl nějaký vyloženě fuck upy, na který bych musel poukázat. Takže za mě tohle funguje skvěle, pokud už si uděláš tu síť těch dobrých dodavatelů, ale i to musíš postupně doplňovat, protože někdo odpadá, nebo potřebuješ nějaký jiný segment, který zrovna nemáš v té databázi, takže to nabývá a máme jenom pozitivní zkušenosti. Tak to je úplně super. My jsme totiž s Martinem si týkáme i proto, že jsme spolu už nějaký podcast natočili a konkrétně o té spolupráci mezi subjekty, dodavateli a jak to všechno funguje, tak
je i epizoda ve světě eventů. Takže když by někdo měl zájem třeba více se o té spolupráci třeba i z tvého pohledu dozvědět, tak ve světě eventů je právě podcast přímo na tady toto téma s tebou. Mm-hmm. Tak a Romane, co u vás? Jak je to se spoluprácema? Já jsem letos ještě nespočítal, kolik máme partnerů, ale v loňském roce jich bylo přes 40. Mm-hmm. Někteří z různých oblastí, protože samozřejmě ten vodácký program není jediný, který děláme, ale je to tak, že se střídají třeba na té vodě a díky tomu je tam prostor pro nějaké zdokonalování třeba s házecím pytlíkem, se záchrannými pomůckami a tak dále, že i tady z této oblasti vlastně takové osvěty, jak se zachovat, když se loď převrhne, jo, tak to tam taky zahrnujeme do toho. To, že nějaká ta lukostřelba nebo házení šipkama nebo prostě takovéto věci, to a samozřejmě základ máme už svůj, ale když je potřeba, tak se máme na koho obrátit. Funguje to. Aha. Díky i spolupráci, my jsme členy České rady dětí a mládeže přes Radu dětí a mládeže Moravskoslezského kraje a tam ta spolupráce je ještě delší než historie vlastně tady našeho spolku. Když jste tady ukázal na tu kroniku, kterou jste přinesl, tak já se u ní na chviličku zastavím, aby tedy i diváci, kteří na nás koukají, posluchači mají prostě smůlu, viděli. Tak vy tady máte vzkazy od těch, pro které jste organizovali akce, je to tak? Ano. Vlastně základ v rámci té kroniky je to, že tady ten lísteček, tak na to je třeba konkrétně z vodáckého programu pro novináře v rámci press tripu, kteří přijeli na Colorsy. Jo? Aha, vidím, že jsou tady různá zahraniční jména, takže jedete třeba i v angličtině tu vodáckou aktivitu? Já osobně jsem zůstal u slovíčka hot dog a I'm hungry a tak, ale mám vždycky kolem sebe někoho, kdo ten jazyk ovládá a kdo rukama, nohama se domluvíme vždycky. Ale jak to má nějakou úroveň, štábní kulturu a tak dále, takže jsem rád za to, že mám kolem sebe tým lidí, který je schopen se domluvit prostě v různých jazykových mutacích. Takže vaše prostě vodáctví, když to tak pojmenuju, je i pro ty zahraniční turisty, kteří přijedou. Ano, super. Přesně tak. Martine, stejná otázka? Jo, taky to děláme mezinárodně. No. Zrovna minulý týden jsme dělali ty kola pro děti pro mezinárodní skupinu, takže to jelo česko-anglicky. Super, tak to jsem moc ráda, protože někdy se o tady Moravskoslezském kraji říká, že jinak než po našemu a ostravsky se tady domluvit nedá, takže děkuju, že jste řekli, že to tak není. Super. Já se budu pomaličku už blížit k závěru této epizody. A možná jenom zmíním ještě poslední věc a řekněte mi vaše nejoblíbenější místo v našem kraji, které máte nejradši. Je to taková otázečka. Do pléna nemusí vůbec souviset s tím, kde pořádáte své akce, ale které je vašemu srdci nejbližší. Stejně si myslím, že bude souviset s vaším pořádáním akcí. Nikdy jsem si to nemyslela, že by mi právě Bohumín přirostl k srdci nejvíc, ale je to tak a prostě možná to je díky tomu, že jsem našel spoustu přátel a spoustu kamarádů. Rád jezdím do Orlové, rád jezdím tady do Ostravy. Samozřejmě původ jako Karviná a tak dále, ale tady v rámci regionu teďka jednoznačně vede Bohumín. Wow, Bohumín, super, děkuji moc. No já to mám asi víc zobecněné. Já ať už pracovně nebo soukromně mě to vždycky táhne do Beskyd. A je mi asi jedno, kde to tam je. Takže já se tam potulu buď sám se psem nebo právě pracovně a tím i v podstatě prozkoumávám ty místa dál, abychom si mohli rozšířit obzory. Takže pro mě to je takový jako široký pojem do Beskydu. No. Takže B jako Bohumín a B jako Beskydy. Pánové, já vám moc krát děkuju za to, že jste si našli čas a zavítali do naší březnové epizody a ukázali firmám nebo subjektům, že i tady v našem Moravskoslezském kraji jsou velmi zajímavé firmy a lidé, kteří dělají neskutečně zajímavé zážitky. Moc děkuju. Takže hostem dnešní epizody byl Martin Čtvrtníček z Outdoor & Colors. Děkuju, Martine. Děkuju za pozvání. A pan Roman Štolfa z vodáckého spolku Odry a
Vodáci, Odry a Olše. Vodáci, Odry a Olše. Děkuju moc. Milí posluchači a diváci, pokud jste dokoukali až sem, tak vám děkujeme. Jsme rádi, že vás náš podcast baví. A pokud byste měli námět nebo téma, o kterém byste chtěli slyšet, tak nás určitě neváhejte kontaktovat a svůj nápad nám sdělte. No a pro ty, kteří nás ještě nesledujou, nezapomeňte sdílet na Facebooku či Instagramu anebo sledovat na LinkedInu. Mějte se krásně a užívejte si zážitky v Moravskoslezském kraji.